Tušíte, co jedí děti ve školkách? Už více než 20 let se řídí stravování stále stejnými pravidly. Projekt Food Restart chce odkrýt slabiny stávajícího systému a změnit jej. První setkání proběhlo v pátek 20. května v Kulturním domě. Kampaň si bere na mušku současný systém stravování, který je obvyklý v rodinách, ve školách a ve školkách. Autorkou projektu je Štěpánka Vontrobová z Kopřivnice. Jsem v podstatě přihlašovala své dítě do školky a dívala jsem se na to, co tam ty děti vlastně nabízí, nebo co tam dostávají k svačinkám, k obědům, a to mě v podstatě tak nějak donutilo nad tím se zamyslet víc a řešit, proč vlastně je to tak, jak to je, proč je ta situace taková aktuálně, jaká je, proč děti opravdu dostávají potraviny, které nejsou v podstatě slučitelné s nějakým zdravým životním stylem. A začala jsem se trošku do toho více obouvat, zjišťovat, navázala jsem na sebe pár odborníků a vznikl projekt Food Restart. Projekt samotný má ambice změnit systém stravování komplexně, ale jeho působnost je nyní prvotně zaměřena na Moravskoslezský kraj, konkrétně na město Kopřivnice a okolí. Ta zkušenost je taková, že pokud to jde někde z opačného konce světa nebo republiky, tak na to nikdo moc neslyší, nereaguje. Je potřeba začít vždycky v dané lokalitě s konkrétními dětmi, s konkrétními rodiči a bavit se o tom a dělat to v podstatě v komorních jakoby rozměrech. Na internetu na webu Food Restartu jsou nyní k dispozici základní informace o projektu. Byl spuštěn průzkum názorů, zároveň s ním i výzva ke změně stravování dětí ve školách a ve školkách. Zajímá nás i to, jakým způsobem jsou zvyklé ty rodiny tedy doma, jak probíhá vlastně vaření a s vačinky a podobně, co chystají dětem do škol a jestli jsou spokojeni s tím stravováním ve školách. A na základě těch informací ty nám vlastně pomůžou poskládat nějakým způsobem dohromady hlavní body, které jsou opravdu ty nejdůležitější, protože my jich máme docela dost, které by se měly změnit, ale vytáhnout z toho ty nejdůležitější, kterými chceme opatřit výzvu, která by měla běžet online, v podstatě taková forma petice, se sbírat dostatečný počet hlasů a argumentovat a komunikovat tyhle výsledky potom na vyšší štace, to znamená na Moravskoslezský kraj, potažmo ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo školství a mládeže, a nějakým způsobem to začít měnit zhora, protože ty školky a školy jsou v tuto chvíli svázány, nemůžou v podstatě dělat to, co by chtěli, jelikož jsou limitovány určitými legislativními opatřeními, které tam jsou už 25 let, je to takzvaný spotřební koš a oni se z toho v podstatě nemohou vymanit, protože jsou nějaké věci, které mají dány. První neformální setkání bylo určeno rodičům, pedagogům a personálu škol a školek. Po úvodním slovu, kde byl projekt představen, se hosté dozvěděli, jak se o změnu stravovacích návyků snaží známý kuchař Jamie Olivier. Dále bylo na programu posouzení aktuálního jídelníčku dětí, čím se řídí školní jídelny, jaká jsou zdravotní rizika a jak se podařilo provést změny v některých školách. Prostor byl dán i pro názory účastníků. Přišlo docela dost lidí a probrali se asi ty nejpalčivější věci. Trošku jsme si vyjasnili i ty problémy, kterými se potýkají jak školky, tak ti rodiče, co vlastně chceme. A já pevně věřím v to, že se podaří navázat ta spolupráce a že vlastně, když spojíme ty síly, tak ukážeme i těm rodičům, nebo je tam ta tendence, mám i zpětné vazby od pedagogů a podobně, že by chtěli právě v podstatě tyto informace předat dál těm rodičům už prostřednictvím třeba škol a podobně, takže já věřím tomu, že se to podaří síťově nějakým způsobem rozšířit a osvěta. V další etapě budou iniciátoři kampaně pokračovat v navázání spolupráce se školami a školkami v Kopřivnici. Kampaň nabídne semináře, workshopy, konference, diskuze a online materiály.